rtyně a šipky. Jak to jde dohromady? Na to jsme se zeptali pana Ludvíka Ráže. Tak v Rtyni mají šipky dlouhou tradici, protože se tady hraje liga a extraliga, nebo ta už teďka bohužel ne, ale šipky jako takový tady mají nebo hodně příznivců. A dnešní akce, co má s tímto společného? Dnešní akce vznikla už před nějakým rokem a tři čtvrtě, když byl v Praze souboj titánů, kde vlastně se naše děti poprvé potkali s Karlem Sedláčků a tam vznikla taková ta spolupráce, ta domluva s tím, že se tady jednou potkáme. A to, že jste pozvaný vlastně nejlepšího hráče šípek, pana Karla Sedláčka, k tomu došlo jak? No tak je to furt náš Karel, který tady je od nás. A já si myslím, že on si dobře pamatuje, odkud zašel, takže prostě je to furt vlastně jeho rodná krajina, když je tady přes kopec. Bohdašín teda je jeho rodné místo, kde se narodil? To nevím, jestli se tam narodil, ale žije tam a do Rtyně si myslím, že občas jezdí, protože tady mají některýho další nějaký aktivity sportovní. A jak se vám podařilo ho vůbec pozvat do Rtyně? Podařilo... De facto bylo to na takové bázi, my, děti, úspěchy, Karel, děti ho podporují, my ho podporujeme, jsme jeho fandové velcí, spousty dopisování, spousty srdíček, vlaječek a zešlo z toho tohle. A vy vedete dětskou sekci, je to tak? Ano. A jak dlouho? Přes 3 roky. A jak se vám daří? Tak naše děti vlastně začaly v roce 2019 jako úplní nováčci, ale už v tom roce 2019 měli takové první úspěchy na té krajské úrovni. V republice to bylo nevalné, tam jsme obsadili, mám takový pocit, 1/3 místo na mistrovství republiky. Ale v roce 2020 a 2021 už jsme plně vlastně obsadili veškeré žebříčky jak krajských mistrovství, tak vlastně mistrovství republiky a Grandu. Takže velký úspěch. Dá se říct, ano. Ludvíkovi Sokolici a město Rtyně v Podkrkonoši uskutečnili 6.10.2021 v 16 hodin besedu s nejlepšími českými šipkaři. Beseda se uskutečnila v kině na Rychtě. Pozvání na besedu přijali Karel Sedláček, Pavel Drtil, Dominik Štefl a Pavel Bubaň. 67. hráč světového žebříčku, pan Karel Sedláček. Proč jste přijel do Rtyně? Tak přijel jsem na pozvání tady zdejšího velitele mladých sokolíků šipkarských. Jedna věc, druhá věc, bydlím tady kusíček odsaď, takže jsem si rád ten čas udělal a jel podpořit tuhle tu dobrou věc, protože trénink těch mladých je prostě to nejlepší, co může být. A co vás čeká v letošním roce? Tak já musím zabojovat právě o prodloužení ty mý profi karty. Mám na to ještě posledních vlastně 8 turnajů, 8 možností, abych nazbíral nějaký peníze do žebříčku a tím pádem si tu kartu uchoval na další rok. Jak se vám v současné době daří? Tak na poslední letní sérii už to bylo docela slušný, ale tam jde o to, že samozřejmě člověk může předvádět skvělý výkony a kolikrát to ani na tu výhru nemusí stačit, protože ta kvalita tam je obrovská, ale cení se tam samozřejmě každý vítězství. Ale teďka prostě z těch posledních turnajů musím vydolovat to maximum, abych si tu opravdu tu kartu udržel. Jak to vidíte, že se tento sport dostal do televize? Tak je to samozřejmě to obrovsky, obrovsky zajímavý i pro ty diváky, kteří jsou na místě a v té Anglii, na těch ostrovech je to třetí nejsledovanější sport, takže ta expanze už potom přes Německo a ono samozřejmě ty šipky expandovaly do všech zemí celého světa je obrovská a díky tomu, že i samozřejmě partneři jsou, dejme tomu nějaké šipkové kanceláře, tak samozřejmě ten zájem o to se stoupá, je to strašně atraktivní a je to rychlý, je to prostě ta šipka nebo ten okamžik se mění po odhození jediné šipky, je to prostě strašně vtahující, když bych to řekl takhle. Berete to jenom jako hospodský sport? Ne, tak co se týče mě, tak určitě ne a dlouho už jsem to ani nebral jako hospodský sport, je to strašně tvrdá práce, strašné hodiny odházených šipek, náročný cestování, náročný prostě turnaje, přípravy na to, je to fakt opravdu plnohodnotný sport. Co hraje největší roli? Fyzická kondice anebo hlava?
ta hlava je strašně, strašně důležitá, když člověk umí pracovat s tou hlavou, umí jim používat, tak samozřejmě ta možnost, že docílí ty výhry, je větší. Hromada tréninku, aby měl za sebou, a samozřejmě dobrý, když je i trošku fyzicky odolný, aby vydržel ty dlouhý turnaje a dlouhý prostě cestování, ty přejezdy a všechno, aby byl připravený na ten, podat ten výkon. Vrátím se jenom k té Rtyni. Jak podporujete rtyňské děti nebo rtyňskou mládež? Tak upřímně řečeno, zatím jsme navázali jen takový prvotní kontakt, takže vyloženě ještě vůbec nic jakoby neproběhlo, ale rád bych se možná na tom nějaký podílel i do budoucna, ale to je otázka spíš takový budoucnosti, protože teďka mám ten program tak naplněný, že doslova nevím, co dřív, takže teď momentálně to je na takový jenom vlastně začínající spolupráci. Děkuji vám za rozhovor a popřál bych vám na vaší profesionální dráze, ať se vám opravdu hodně daří. Pro Televizi ES Jaroslav Jovousek.